Píčaj, mrďana, píčaj, jo. Takže jo, čaute, zdravím vás novýho videjka, jsem to tady s Lelikem. No, a dneska je tady taková informačka, a vlastně máme v plánu natáčet vlastně Airsoftový videa, recenze, nějaký takovýhle píčoviny ohledně Airsoftu, akce, tréninky, takovýhle věci. To máme v plánu, co? Takže ještě máme v plánu dotáčet, dá se říct, projekt Survival. Co nás čeká dál, to je ve hvězdách, víceméně. Potom jsme měli přece v plánu ještě ty, že jo? Nějaký hry. No, herní videjka, workout videa, ty určitě. No, oba vypadáme jak extrémní workoutisti. Tak dál? No, to je dobrá zase. Utíkej, vole, mrko! Utíkej! Do prdá! Co byste udělal? Tak, vždycky jsem říkal, být kaskader mi nevadí, padat na zemi nevadí, to už kurva neplatí!